máme krásný zážitek ze Zdeňkem Godlou společný. A to se stalo u tohohle natáčení. Tam je jeden díl, kdy já dostanu zakázku v Praze a režíruju přímý přenos té taneční soutěže. A v poslední natáčecí den moje dcera porodila druhý vnouče. A teď prostě mě poslala fotku. A to miminko bylo hodně snědý. A mělo krásný černý vlasy. Jo. A tak jsem říkal Zdenku, pojď sem. Tak jsme se spolu vyfotili. A já jsem všem známý poslal fotku Miminka a tu naši společnou a napsal jsem, tak to je náš Kristiánek a dědeček i strýc jsou pišní. A teď najednou všichni psali, to je strýc. A já jsem jim odepisoval, ne, to je tata, ale nikomu to neříkej. <laughs>